Takže čau párci, já vás vítám u nového videa a jak si můžete všimnout, tady za mnou jsou hodně zajímavý auta a potom si to tady všechno projdeme, protože tady takhle za kamerou jsou ještě větší pecky, takže není to úplně veřejnosti jako otevřený, ale vymyslel jsem si historku, že tady spotuju auta pro mojeho tátu, který jako kupuje a importuje do Česka, takže mě tady nechali naštěstí jako bruku bruce jako trochu natáčet, jo. Aspoň jinak bychom asi neměli šanci to natočit a ukázat vám to, co tady je za auta, protože tady jsou opravdu nádherný kousky. Je tady třeba Démon SRTčko, jo. Což je, počkej, myslím, že to otočíš. Tady na to červený. Tady, jo, tak ale já vím, jako, ale já myslím, že to pak budeš kozovat všechno. Jo, a projdeme si to všechno, protože minule, já už si to vemu. Protože minule jste mi říkali, že nic nebylo vidět, takže nejsou tady teda ceny, ale můžu vám je sem potom hodit. Jako v postprocesu, takže bych začal tady a projdeme si to celý takhle jako. Tady je Viper, nevím jaký. Tady je M3, nádherný stav. Prý je to v původním stavu, tohle to konkrétně, co jsem mluvil s borcem. Takže opravdu nádhera. Takže tohle je M3, E30, nádherný kousek, tý červený, to je opravdu pěkný. Tady Jaguar, já ani nevím, jako, jaký to jsou jako modely, jo, takže vám to nebudu říkat, ale hodím vám sem vždycky třeba cenu, co mají na internetu a tím si to projdeme, takhle. Brouček, další Ferrari. Tady je 911, tohle je... Že opravdu se omlouvám, že nevím, co to je teda za modely nebo takhle, ale... tohle je opravdu jako nádherný, jo. Že takhle. Vzal jsem si i GoPro, abyste toho viděli víc. Že tohle je teda velká nádhera. Teda jako, tady zapomínám nahoře, tady je Shelby GT500. Což je hodně zajímavý kousek taky, že jo. Přál bych si, aby jsme si mohli všechny třeba nastartovat, jo. Ale to bohužel není možný. Tady je Mercedes starý, hodně starý. 911, opět, to by se mi jednou líbilo opravdu jako v garáži a nejlíp mít celou takovouhle garáž a to bylo úplně nejlepší tady. Corvetta, nádhera. Hej, další Corvetta, tamhle nějaký Hot Rod, tady dělají další auto, tady Porsche Cayman Esco, takže možná se vrátíme tamhle na začátek, nebo to projdeme tady odsaď, tady možná půjdeme, tak počkej. Abychom to tady neodřeli, musíme dávat pozor. Opravdu nádherný kousky. A tady je 911. Další. A tohle je... Je to Targa? Jo, je to Targa, mám pravdu. Ale tady Datsun. To je hodně, to bude tady kluky zajímat od nás. Tohle je nějaký závodní speciál, jak si můžete všimnout podle těch gum. Takže to jezdí asi. Je opravdu jako, v životě jsem to neviděl, jo, tohle to. Naživo. Tady Jaguar. Opět. E-Type, myslím, že to je. Je to tak. E-Type, je to tak, B12. Nádherný. Rádio by se mi hodilo do jedničky, viď? Že jo? Co se ti líbí nejvíc? Já bych dal tohle třeba. Co si o tom myslíš? Tady je M3 E40 česká. Tohle je jako... Tohle je hodně, hodně, hodně nádherný auto. Tohle to jako... To u nás asi v Česku jen tak nikdo nemá. To je 500 Ečko a ty se jen tak nevidějí. No. Jak to je rozšířený, je to nádherný. Opravdu nádherný, nevím kolik to teda stojí, to vám sem hodím. Tady je další Shelby. Krásný spoiler v karbonu. To je taky úplně nesmysl, tady je M4. Už je z toho novějšího soudku, karbonová střecha, nádherná. To taky nemusí být vůbec špatný, že jo? Shelby manuálu krásně, s podpisem, že jo? Výrobní číslo,
Nádhera. Nějaký Monterey. To nevím, co ani je, jo. Tři řady sedaček. Já se v tom zase moc tolik nevyznám, jo, v těch autech. O co se nezajímám, takže... takhle. Zajímavý, hodně zajímavý. Challenger RTčko. To známe asi všichni, že jo. To je taky úplný nesmysl, jako tohleto auto. Líbí se ti? Takový vysavač, veď? Takže takhle, tady je Honda, nějaká malinká. Tady to ani nevím vůbec, co je. Takže k tomu se vyjadřovat nebudeme, že jo? Jenom vám to takhle natočím. Tady 911. Další. Nádherný auto v manuálu. Co? Hnus. Hnus, jo. Tobě se to nelíbí, jo, tohle. Carrera. Boa. Nádherný kousek. A tohleto? Tohle by se ti líbilo? Mustang. Takovejhle. S manuálem. Uměla bys to řadit? Jo? Nádherný, nádherný, opravdu nádherný. Cobra Jet. Tohle se má ošklivou barvu teda. Má ošklivou, ale tohle, hele. Na to, že nemáme rádi BMW, co bys řekla na tohle? Na tu M5-ku. Líbilo by se? Krásný tady všechno. Tady to má ty, ty bullets, já nevím, jak se tomu říká, jo. Mercury to je, hele, dokonce. To je to dřevěný auto. Takže to má ty bullets nějaký. Tady je Fordka. Tu jsem měl jako model, tuším. Tam se dostaneme z druhé strany. Corvetta tady. Ideme dále. Tady je zase Mustang, ale Boss tentokrát, 302. No, barva za mě nic moc teda, ale manuál, nádherný ty konfigurace tady mají, jo. Opravdu jako takový ty pořádný. Tohle Forda jsem měl opravdu jako model. Takže takhle. A tady, co to je? Buick? To je Buick? Jo. Když to má dobrý to logo tady, úplně vyšitý. To je bombový. A hodně místa v tom je, ne? Můžeš si dát kolu. Jo, můžeš si dát i kolu, i to. Můžeš si dát, no a tady to je spíš takový Red Bullovej držák a tam to je jakože pro pořádný ten, viď? A nebo pro McLaren, no, zůstaňme u toho. Tohle má hodně zajímavou barvu, to je skoro jak mám na Passatu, hele, taková fialovo-modrá. Taky hodně hezký. Jo. Tak prej je úplně jiná, no, tak se nevyznám v barvách. A co je hodně zajímavý, tak prej tady i tohle to slouží jako, ne všechno je teda na prodej tady, ale vlastně můžou si tady lidi uložit i auta za nějakou cenu, takže to mi přijde taky hodně zajímavý, že přes zimu to nemusí nikde bejt. A tohle to taky vůbec není špatný. Tohle bych doporučoval dědovi, aby si to koupil. Že říkal, že chce nějakou Corvettu, tak tadle by byla hezká. Tohle to je taky úle, také Elvis Presley style, že jo. Tady Cadillac další. Jsou hrozně obrovský ty. Hrozně obrovský auta. My bychom se mohli mazlit, viď? Mohli bychom sedět vedle sebe. Jo. Je úplně obrovský prostě, to je bomba. Dřevěný dveře, viď? Paluba kaštán. No, nádherný. A tohle? Ty kráso. To bychom se nepomazlili. Ale v tom úplně sedíš jako na zemi, jako tak je to úplně, víš, že? Ty že jsi úplně nízko. A jako tamhle ten se tam i netáhne. No, si jo, no. Si jo? To je hustý. To je co za auto? Ani nevíme pořádně. Oldsmobile tamhle poznám. To je tenhle Ford, jo. To ani nevím, jaký Ford to je teda, člověče. Tady Lotus. Poznáme, že jo. Ale tohle. Hoši, tohle. Co to je? Jo, tohle jsem vynechal, viď? Tohle z toho malýho. No a tamhle jsem vynechal Porsche, ještě tady Ferrari. No hele, vrátíme se k tomu. Tady tohle to je prostě nádherný. To by se mi hodně líbilo, takže tady projdeme opatrně.
Ježiši, no to je nádhera. Modelka. No a tady další kousek, jo. To je opravdu bomba, tohle. Máme nějaký ten, hele. Tyjo, to, ten volant, to je nádherný. Sakra. Tohle bych si chtěl jednou vyzkoušet řídit, opravdu, jako jo. Ty sedačky, to bude úplně pohodlný, si myslím, to bude nádhera. Akorát třeba tamhle, jo, ono to má polohování dolů, že tam bych se nevešel asi s nohama, jako pomalu. Že to je opravdu hezký, že další GTS tady. A to by se opravdu nelíbí, tohleto, jo. Co? Nelíbí se ti to? To je to lepší, no, než tam to s těma vypouklejma očima. Vypouklejma očima, tady to... Alfa Romeo, malinká. Tohle se ti líbí? Nelíbí. Jo, jo, počkej, já tam dojdu. Tady máme démona. Ale tohle... Tohle je... nádhera. To jsem v životě neviděl, jako většinu těch aut jsem neviděl teda jako... naživo, jo. Ale tohle... Každopádně hodně hezký. Tamhle vzadu jsme byli. Tady jsme vynechali akorát tu 911. Aha, už to tady startuju. SRTčko Démon. Neskutečná kára. A jak si můžete všimnout, ty auta obě dvě, co tady mají, mají tady dva, jo, tady ty démony, takže tady ty auta jsou úplně nový. Jo, abyste mi věřili, démon, jo. Toto má ještě vysačku. To voní normálně novotou. Tohle by se ti líbilo? Co? Jo. Jezdila by si s tím, pro rohlíky. Jo. Jo, tak jo. Tady máme další, tady je ta Corvetta. A opravdu všechny auta mají nádherný lak. Takže tohle, co tady to otevírání, opravdu hezký. To je R8. Nádherný, opravdu nádherný. Počkej. Tady teda, kde jsme to neprošli? My jsme neprošli tady tu první řadu, viď? Takže jdeme tady první řadu, takže jdeme tady dál ještě. Jsme to vzali trošku obklikou, trochu. Tady Ferrari. Jedna z deseti, viď? Nádhera. F430. Krásný kousek. Můžeme motor. Tomuhle jsem nikdy nepřišel teda na chuť. Na Miatu. Ale prý to jezdí dobře, je s tím docela sranda, ale nikdy se mi to nelíbilo, nikdy jsem tomu nepřišel opravdu na chuť. Takže to jde mimo mě. A jo, a tamhle to byl Mach 1 dokonce. Jsem přehlíd trošku, tamhle ten vzadu, ten žlutej. Tady MG. No. Modrý interiér, to mě zaujalo. Modrý interiér, víš, že to má taky Mustang. Nebo zase 350, takže všechny ty auta, já to teda nepoznávám, jo, ale tady to jsou ty edice, které prostě stojí za tam jí v garáži, když na to máte, jo. Takže to se nám asi nikdy nepoštěstí teda. Ale já bych bral teda tohle třeba. Žábičku, ne. No tohle je žába, no, ale je to hezký, je to opravdu nádherný, jako. Manuálu. No jo. Stuttgart jak blázen, hele. Tohle se ti opravdu nelíbí, jo? Mně to vypadá jak žába. Jsi z toho smutná, viď? A co tohle? Tohle by si taky jezdila do toho, viď? Do práce. 550 Maranello. By ti slušky... Jež, to voní úplně ta kůže. Čuchni si do toho, to úplně voní. Tobě to nevoní. V tom by si nejezdila teda. Je kůžový. Je kůžový. A co v tomhle by si jezdila teda? V Jaguáru. No jo. Jo.
No jo. Takže to je tohle, to tady. No je to takový hrozně dlouhý, víš, jak by se s tím blbě parkovalo. To kdyby se tady to odřela, tak to by nebylo dobrý. To by bylo stejně zlé. No, to je pravda, no. To, ale a tady, McLaren. To jsem viděl, viděl jsem McLareny, jsem tady viděl tři jet, jako jo. Nikdy jsem u toho nestál takhle blízko, což mi přijde úplně jako nesmyslná kára tohle, jo. To je úplně nový. Viděl jsem to teda rozsekaný na nějakém videu na YouTube a nezbylo z toho auta absolutně nic. Nechápu, jak to někdo může dokázat, jo. I když ono to s takovým autem, když neumíte řídit, tak je to asi úplně, ale úplně jednoduchý. That's a demon right there, right? Yeah, I'll show you too, watch. Put on the headlight. Look in the headlight. Oh, over here. Yeah, you see the demon in it? That's awesome. They do some nice details, okay? Yeah. Like little things like that. The uh-huh. demons in the lights. This has got a functional hood. Uh-huh. It seals up. And this wow. this actually, the reason that's hollow. Oh, it's going It goes air. Right in. If you look in the air box, uh-huh. there's a tube. It goes, so it's just. That's awesome. Straight ram air. Hmm. So it's got air coming into uh-huh. the air box through here. It's got the air coming through uh-huh. here that seals to that. How many horsepower it have? 840. And then it's got this one here that just goes into the engine. Uh-huh. And cools straight the to the engine. Yeah, yeah, just straight through. Wow. It's just, you know, this car is amazing. Yeah. And if you see the front tires, they're as big as the rear tires. They're 315s in the front and the rear. No way. Yeah. That's 315 foot. In the front. No other car has 315s in the front. Even Ferrari, Lamborghini, wow. Porsche. They all have the small tires in the front. Oh, I like this detail. Yeah. It's really you nice. That? That's the, you see this? Yeah. Takže tohle má 840, tuším jedna nebo tři koní. Takže si dokážete představit, co to je. A tady jsme řešili a vlastně rozměr kou, co to má, tak to má 315 40R18, jo. Což je úplný nesmysl, má to vlastně stejný rozměr jako vzadu tamhle. Takže si asi dokážete představit, jak se s tím krásně zatáčí, ale jako tohle je úplně úlet, protože tadyhle studi, můžete vidět toho démona, a tadyhle studi přímo jde do k airboxu vzduch, a tadyhle studi, tou druhou, jde vlastně přímo do motoru, říkal Borec, takže to je úplně jako neuvěřitelné. A jinak tady ještě vzadu, tadyhle to jsme se tady o tom bavili, tak tohle je zhruba 300 tisíc dolarů. A tady vzadu, jak jsme nevěděli, co to je za auto, tak to je japonský import. A tohle auto je z roku 91. Má to na druhé straně řízení, že jo? A udělali to prej tak, aby to vypadalo jako oldsko, jako ze 60. let. Má to ty chromy, všechno takovýhle. A tamhle to auto je rok to s těma dřevěnýma, který vlastně nejsou ve finále dřevěný. Tak to je prej udělaný tak, že to je normálně metal, ten, no, teď mi to vypadlo, co je metal, kov, normálně kovový to je a je to prostě do takovýhleho stylu a tohle je rok 50, hele, tady to je 1954, takže to jsme, jmenuje se to Woody, což je hrozně fajn, jako model Woody. Takže to máme rádi, protože máme rádi Toy Story, že jo. Takže to je jenom k tomuhle. Potom tohleto, to je zákazníkovo, s tím prej jezdí. Jsou tam úplně custom vlastně vejfuky, má to 700 koní, což je úplně nesmysl hroznej a musí to jet neskutečně. Takže to je jenom tady k tomu, co jsem tady potkal. Jo, a vlastně ještě tady len z toho toho Challengera, to RTčko 383 Magnum, to nám otvíral tu kapotu a když si všimnete, tak to má vlastně řadičku do tvaru jako pistole, jako rukavý pistole, což je hodně zajímavý a to jsou takový ty detaily, který dělají to auto. Tady tohle je, to má 500 koní a váží to úplně hrozně málo a vepředu ještě je
přímo nějakýho týpka, teďko mi vypadlo jméno. Tam to určitě bude napsaný na tom autě. A to auto je hodně podobný, taky Datsun. A tady v tom je, tuším, co on říká, že v tom je za motor, nevíš. Jsem se zeptal nesprávnýho člověka, ale... úplně něco jako neskutečného, jako 500 koní, koukněte se, že v tom vůbec nic není. A prej s tím normálně jezdí, jako není to teda na silnici, je to spíš na okruhy, proto to vypadá takhle, jak to vypadá. Takže takhle. Takže my jdeme dopředu, tam jsou taky ještě hodně zajímavý auta. Teďko jim prej mají ještě přivíz dva McLareny, takže opravdu zajímavý místo tohle. Jo, musíš to nasát, víš to. Push. Tak a tady další káry, tady je další Daemon, ten je úplně, ale úplně novej. Tam ještě nikdo neseděl. Zase to má ty detaily krásný, tady kouknem. A jsou tady dvě kobry. Jedna je tady a jedna je tamhle na druhé straně. A tohle místo, tady máte, tady to prej stojí, tuši, kolik říkal, 3 miliony dolarů? Nebo 7, možná 7 milionů dolarů. Tohle a tohle je opravdu jako auto, který závodilo a jezdil v tom ten týpek, já nevím, jak on se jmenuje, tady to bude mít napsaný někde, tak nebudem. Ten? No to je on, ale... To je on. Ale nevíme jméno. Počkej, tady to bude, určitě. Hele, Jack Bushinger. No, to my neznáme, ale 7 milionů dolarů, tohle z toho. Můžete si to koupit. Bob Sharp. Pěkný výfuky, a tady je šlupka od banánu. Šlupka od banánu, to je dobrý. To je dobrý nápad, viď? Takže to je tohle. Od Budweiseru. Normálně legit car jako závodní. Takže to je tohle. Co? No tady, no, tohle jste mě tasmánský čert, no. No tak to už jsme tamhle viděli, jako je to taky hezký, ale jsme viděli. Kde jsme to viděli? No tam byli, ale to byli starší, to je pravda. Vidíš to, jak se všímala? Jo, můžu se ukáž. Tak tady máme další, to je taky hodně, mně se líbí ta barva teda. Brodička, viď? Adhera. Kulička. Takže takhle. Já doufám, že se vám to líbí, že jsem vzal tady na to GoPro, že toho vidíte daleko víc. No. Tady to je taky jako celku ráda, abych si to chtěl jako vyzkoušet hrozně, jak to tam padá ty rychlosti. To je hezký, vej. No, jak to tam, to přesně cítíš takový ten kovový zvuk. Jak to tam padne, víš. Jak zařadíš. Takže to musí být hrozně bomba. Takže tohleto, to 360 Spider, to by mi opravdu nevadilo mít doma. Tohleto jsem teda neviděl, tohle taky bude hodně rare. Auto Aston Martin, to bude mít neskutečnou hodnotu jako. To ani nevím, jaký je model, jo, normálně jako. Je hezký kousek. Tohle se ti nelíbí, jo, teda? Opravdu ne, jo. Stopni si tam, ukáž, jak by to k tobě šlo. Ta barva moc k tobě nejde, no, ta modrá. Díky. Takže takhle, no potom tady, kdo mě zná, tak ještě nebudu tady teda předbíhat, ale kdo mě zná, tak ví, co bych se tady odseď asi vybral. Je další Porsche, ale počkej, tohle je to předělávka, tyjo, tohle je, počkej, co si o to myslíš? No, to není Porscheácký druh, typ. Tady je taky hodně hezký, že jo. Má sundavací střechu. No, má sundavací střechu. Mercedes 230 SL, rok 1971. Ty jo, takovou malou řadičku. To pro mě. Jo, tady máš odkládací ten, viď? Jo, to je pro Minkina, no, to je pravda. Ten by tam jezdil, co by to poblil. To je pro Minkina. To je ono. By to na něj vlálo, viď, když bychom jeli. Měl jako model, a to je Jaguar.
Takže Jack, Jack, Jack. Ale kdo mě opravdu zná, tak ví, že bych si vybral toho. AMGčko, Cčko, Black Series. To je ta řačička malinká, tak to je úlet. Tak nikdy jsem Black Series teda neviděl naživo vůbec. Takže tohle je můj první jako takhle, co jsem blízko u Black Series. Neskutečný auto, vzadu asi nikoho nesvezete, to máte na odkládání, že jo. Minken by se vešel, tak to je dobrý. To splňuje, no asi by se ti blbě jako s tom sedělo, no. A asi to tam bude topit, když to unáš. Od vejfuku, víš? Takže Black Series, doplňky karbonu, nádhera, jako neskutečná. To by mi slušelo, ne? Tohle. Tohle je opravdu, opravdu nádhera. Hm? Proč to má bezrámový okna, víš? To jsem zasouvací. Tady je Cobra. Tohle je taky jako pár milionů, si myslím. Má nádhernou barvu teda, jako. Pár milionů tady před náma přímo, no, The Beast. Danny The Beast. No, to je Cobra, no, právě. Takže nádherný, jako. 427 Cobra. Další banán? How much is this one? 1.2 million. 1,2 milionu dolarů. Neskutečný. Wow. Really, really nice. The car used to have nitrous. Really? Yeah. So this is the bottle. Uh-huh. The bottle warmer. Uh-huh. And this is where the nitrous oxide hooked up. No. Yeah. It was customized. The same guy who owns this owns the other one. He owned both. 35 years. Uh-huh. He's owned them. 35 years. And he had them customized like in the late 80s, you know, before they were worth what they're worth. And, you know, because it's a real car. This is the real Cobra. So, you know, it's still worth a lot of money. But a lot of people, they want them original, you know. Original. So, exactly. So, and 6.3. Yeah, Black Series. I think there's only 200 in America. Really? Only 200? Of this car, yeah, of this year. Wow. I mean, it's got the wide body. Uh-huh. You know, the interior. The only thing I didn't... Look at the shifter. Yeah, it's so small. You see, it's so small. It don't fit the car. It's just, it's like you should have a nice tee. Or it's just a little tiny thing. But other than that, it's great. It has no back seat. I mean, it, you know, this was a CLK basically. Mm-hmm. They soup it up. That's a nice piece. Are you sort of slant nose? That's a real one. That's a real one. It's a real one? Yeah, that's a real one. That's 175 grand, I think. 175,000 dollars. Tohle. To je jako... Nice though, eh? Yeah. I like the Porsches, like, too, you know. These are really cool. The new ones drive, like, so smooth, but this is just, like, a big turbo hit, you know, one single turbo, rear-wheel drive, you know. And you driving, you know, you can you feel that you... Yeah, you gotta know how to drive, like, on these cars, if you're going on an off-ramp or something, you can't let off the gas. Yeah. Like, spin around, you know, you gotta hold steady throttle. OK, takže tohleto, to mě asi zabijou ty, co jsou fanoušci jako hodně do Porsche, tak tohle je Speedster, jako hodně rare car, jak říkal týpek. Je to omezený počet, tady to jde vidět na tom štítku a udělali to vlastně tady ze zádu, tady, to jsem si ani nevšiml, protože jsme k tomu šli ze předu, tak to má jakoby odkaz na to starý Porsche. Takže tohle je 135. kus, na tom si dá hodně blíž, z 356, což je neskutečný, jako, neskutečný. Tohle je to, tady k tomu jsem teda říkal cenu, a my se asi tady odtud loučíme a jedeme na další lokaci, tam taky měli docela jako hodně zajímavý auta, ale to zase příště, takže určitě potvrďte odběr, kdo ještě neodebírá, že jo. Sledujte mě na Instagramu a na Facebooku, takže mějte se hezky, my se loučíme, ahoj. Zabavej.
Tak ještě tady venku je pár taky z hodně zajímavých aut. A můžeme si tady ukázat. Takže ve finále, co jsme se shodli, tak byli ještě šťastní, že jsme tam přišli takhle s kamerou. Takže Borec začne sledovat asi můj kanál, že jsem mu nechával link. Nevím, jestli tomu bude rozumět. Takže takhle. Nádhera. Nádhera. A všechny jsou na značkách, takže se s nimi dá normálně jezdit, jako jo, většinou. Tohle to je prostě úlet. Obrovský Thunderbird. Krása. Jak to má to? Hele, tak zapínáš ty světla. Vytáhneš, zatáhneš. Bomba. Krása. Akorát si do toho nechceš dát čelíčko, do té palubovky asi, tyho, když zabrzdíš. Promiňky na věc tady zase. Co tohle? Jestli se ti nelíbilo? Ukáž? Stoupni si k tomu, jestli... Jo, to by šlo, hele, to by šlo, to bych si uměl představit. Takže takhle, nádhera. A tady V12. V12 taky nádhera, jo, jako. Tohle by se ti líbilo. Co, to by šlo? Myslíš, že bys to uřídila? No já nevím, no, tak já se ptám normálně. A viděla bys, jak to máš otevřít, tu kapotu? To bys ji asi ani neuzvedla, hele. To bych neuzvedla ani já. Takže takhle. Nádherný stav. Chevrolet. Jak to máte ty, hele, ty. Taky hezky. Bodáky, přesně tak, to jsem hledal. Akorát by to mohlo mít třeba bílej ten vnitřek, tady, jako jak to je. Víš, jak to měl ty starý auta? Takhle, jak je to v té jedné barvě. No hezký. Takže tohle... Jo, my jdeme do našeho krásného auta tamhle, no.